Ahoj, děti. Probíráme stranu nadepsanou Ž6, kde budeme pokračovat druhým cvičením. Jaké je zde zadání? Přečti a napiš. Nejdříve budeme číst a tento článek si připravíme pomocí interaktivního cvičení. Tak zde máme první větu a pozor, tady je předložkové spojení za Kubou. Takže nadechněte se a čteme. Žaneta půjde za Kubou. Opět nádech. Kuba má svátek. Žaneta si vezme žluté šaty. Opět předložka. Nádech. Na šaty si dá kožený pásek. Zase předložka. Nádech. Dlouhá věta. Na co by si uváže růžové mašle? Obuje si růžové boty. Pozor, předložka a velký nádech. Dárek pro Kubu má už zabalený. Dá kubovi plišovou želvu. může tedy vyrazit. Tak, to byla příprava článku. Nyní přerušíte video, znovu si článek přečtete, ale přidáte k tomu ještě tady plnění toho otazníku a sem dopsání vhodných slov. Prosím, přerušte video. Vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a ještě přidáme interaktivní cvičení. Tak, tohle dalo asi trošku víc práce, nevadí. Ještě jednou si přečteme celé cvičení. Tak, nejdříve si označím, na co si musím dát pozor. Takže konce vět a na šaty předložka, na copy. Tady také klesnu hlasem, tady to dohromady, to je těžké. A dál už nejsou předložky. Dobrý. Tak, nádech je na začátku. Čteme všichni dohromady. Žaneta půjde za Kubou. Kuba má svátek. Žaneta si vezme žluté šaty. Na šaty si dá kožený pásek. Na co si uváže růžové mašle. Obuje si růžové boty. Dárek pro kubu má už zabalený. Dá kubovi plišovou želvu. Může tedy vyrazit. Tak přečetli jsme ještě jednou celý článek a nyní se podíváme na otázku. Pojďme si ji přečíst. Co má Kuba? Odpověď je tady trošku naznačená. Kuba má. A co pak mi to pomůže? Která věta? Kuba má, ano, tady. Kuba má svátek. Takže mně tady chybí ještě slovo svátek. Takže za mezerou a píšeme. S-V-A-T-E-K. Tečka na konci věty. Tak. Teď ty obrázky. Tady je na obrázku co? Co tady jsou? Šaty. Š a t. i. Ale jaké i? Hm, musím se podívat. Jo, tady je to slovo šaty. Tvrdé i. Š a t. i. Tady je mašlé pro jistotu si to slovo najdu, abych něco nesplet. Mašle m a šl e. M a š l e. Háček jsem nezapomněl ani tady nahoře ve slově šaty. Jejej, a to je tady, tohle jsou boty. Dokonce růžové boty. No, ale to růžové se mi sem nevejde. Boty. B, O, -t I. Zase, jaké je tam I? Ha, hm? když nevím, vyhledám slova někde v textu. Ve článku. Boty B, O, T, I. Tak a teďka si ještě posunu takhle. Tady ten obrázek. Tady chyběla linka. Co to je? Dárek. Mhm. Tak, a kde pak máme slovo dárek? Tady. Ale asi bych to zvládnul i bez toho. Dárek, d, a, r, e, k. D. A, r, e, k. A nyní čas na řešení. Tak. Kuba má svátek, bezva, šaty, mašle, boty, dárek, mám také. A sliboval jsem ještě jedno interaktivní cvičení, které prověří, co si z textu pamatujete. Přečtěte. A buď palec nahoru, nebo dolů, nebo pastelka. Nebo jenom ukažte. Ano. Opravdu, Žaneta si obuje růžové boty. Žaneta nemá svátek, Kuba má svátek. to půjde za ním, za Kubou, Žaneta. Žaneta půjde za Kubou. Dočtěte až do konce. Ne, ne, žádnou plišovou krávu, ale plišovou želvu dostane. Žaneta bude mít žluté šaty. Tak, gratulace, zvládli jste to a máme za sebou druhé cvičení.